8. března nebo 7. března, už nevím přesně, který den, ty lidi, co přišli v zářijovém transportu, tak ty vyřadili od nás, dali je do jiného lágru a přes noc jsme slyšeli hrozný kravál a pískání a najednou bylo velký ticho a druhý den jsme se dozvěděli, že tam jsou vaši známy, jak to komíny hořeli vysoko. Tak jsme se dozvěděli, že všechny ty lidi jsou mrtví a to na to sami vlastně čekalo po půl roce pobytu tady nás. Že jsme našli do plynu, to nevím, to vůbec nedovedu vysvětlit a někdo mě to do dneška nevysvětlil, že jsme do plynu našli, ale byli jsme vybrani na práci.